pomalu se dostáváme k dalším přednášejícím a to jsou manželé Kopřivovi. Můžeme teda, Pavle, Tatiano, můžeme vás pozvat do hry? Jenom proč jsou manželé Kopřivovi tady? Zase jsou to lidé, které já znám už poměrně dlouho a myslím si, že přesně zapadají do toho našeho programu. Před chvilkou jsme se bavili o tělu, jak můžeme si hlídat, jak nám tělo funguje na vědeckém základě, ale to, aby jsme byli v pohodě a zdraví, tak souvisí taky s tím, jaké máme vztahy a jakým způsobem fungujeme se svým okolím. A manželé Kopřivovi mluví o respektu. O respektu k druhým, ale i o respektu k sobě. A jak tohoto fenoménu využít jak při výchově dětí, kde mají spoustu svých vlastních zkušeností, tak samozřejmě i v pracovním procesu. Školy učitele, lektory, ale i rodiče. A já bych už to další povídání nechal na nich, ať jim neberu čas. Takže Táňo, Pavle, prostor je váš. Děkujeme. Děkujeme, my máme pro tu první část taky připravenou prezentaci, tak ji tam teďka lupneme. Pro ty z vás, kteří nás neznáte, tak jenom se stručně představíme. My jsme psychologové a děláme ty kurzy 22 let s výjimkou posledního půl roku, kdy je dělat nemůžeme, protože se lidi nezhromažďují. A zatím nám ta online verze úplně se nezdá vhodná pro ten typ práce, který děláme. No, lidé nás znají pod názvem Respektovat a být respektován. To je knížka Takový přístup, který jsme spoluautory. Začínali jsme jako psychologové v psychiatrické léčebně. Věnovali jsme se individuální a skupinové psychoterapii. Tam jsme se s Táňou taky před mnoha lety seznámili a posléze se vzali. Ten kruh vlastně znázorňuje i tu práci, jak ji děláme teďka. Je to takový vhodný tvar, kde mají lidi chuť sdílet, navzájem se podporovat, společně přemýšlet a vytvořit tu atmosféru bezpečí a důvěry se nám zkrátka přes tu obrazovku zdá docela nesnadné. Takže už se pak těšíme, až to zase budeme moct dělat naživo. Takže takhle to třeba vypadá. Takhle to vypadá na těch našich živých kurzech. Děláme je spolu asi od roku 99. A to celkem se značnou intenzitou těch kurzů bylo desítky a lidi, jimi prošli fakt tisíce, no tak teda možná už stovky kurzů. Tak, taky jsme napsali, jsme spoluautoři knihy, kterou možná někteří z vás znáte. Taky jsme ji vydali. Knihy se prodalo za 14-15 roku 100 tisíc, takže to svědčí o značném zájmu. Ještě je u nás k dispozici. No, o čem bude těch následujících 30 minut? Když nás Zdeněk Michálek oslovil, tak jsme měli za úkol vytvořit nějakou anotaci, ale on byl velmi rychlý a udělal to za nás. Tak vytvořil takové 4 body. Nás to zaujalo, tak jsme si řekli, že se toho budeme držet. Ono se to bude prolínat. No. Proč je respekt důležitý? Tady na tom obrázku vidíte, že v našem pojetí respekt se týká 3 takových základních oblastí. Mluvíme o respektu k sobě, to je sebeúcta, péče o vlastní potřeby. Přirovnal bych to k tomu, když letíme letadlem a když tam letušky dělají takovou tu spartakiádu o tom, kdyby náhodou došel kyslík a je tam rodič s dítětem, tak první si má dát kyslíkovou masku ten rodič, protože kdyby si ji nedal, tak by ani nebyl schopen pomoci dítěti. Tak proto mluvíme o tom, že je důležitá péče o vlastní potřeby, abychom pak mohli taky být k dispozici ostatním a pomáhat jim pečovat o jejich potřeby.
Takhle, ta kniha je hlavně o tom respektu k druhým, především k dětem, ale ono se to vyvíjí, takže jsme si uvědomili, že taky ten, s kým nejvíc jsme v kontaktu a s nejvíc tím komunikujeme, jsme my sami. Tím ale to ovlivňuje i, jak komunikujeme s druhýma. No a ten respekt k zemi a k přírodě, to jsme vlastně nějak vždycky tam měli pod tím, ale teď už máme potřebu o tom mluvit víc nahlas, i když nejsme přírodovědci ani ekologové, ale je to vlastně naše prostředí a neúcta k němu a vykořisťování zdrojů, to se nám už teďka jako škaredě nevyplácí a nakonec bychom neměli už kde ty ostatní a sebe respektovat. Ta naše témata jsou psychologická, ale první kurzy jsme dělali v ekologických střediscích, kde to byl třeba týdenní kurz a kromě našeho kurzu tam byly ještě nějaké ekologické programy. Teďka v posledních letech, když vzniklo hnutí lesních mateřských školek, které jsou hodně zaměřeny na respekt k zemi a k ekologii, tak ty se k programu Respektovat a být respektován vyloženě přihlásili jako k takovému pilíři své práce. Takže my se ekologii přímo nevěnujeme, ale myslíme si, že je to nutné pečovat o naše prostředí, abychom se vůbec měli kde respektovat. A máme velkou radost, že naše dcera jednu takovou lesní mateřskou školku založila a naše vnoučata už tam chodí. Tady na tom předchozím slajdu jste viděli ty dva stejně velké panáčky, tak k tomu máme ještě další. Vlastně cílem respektující výchovy je nastolit rovnocenné respektující vztahy. Ti dva panáčci nejsou dva dospělí, ale může to být dospělí a dítě, můžou to být dvě děti. Jde o to, aby... Můžou to dva dospělí, ono, ta komunikace je univerzální. Jo? I dospělí se k sobě můžou chovat autoritativně, anebo naopak partnersky. Teďka v posledních letech vnímáme, že snaha o respektující výchovu někdy uhýbá k takové volné výchově, k tomu se ještě chceme dostat později, tak chtěli bychom už teďka říct, že respektující výchova je o nárocích, jako není o tom, že si lidé děti nebo dospělí dělají, co chtějí, ale že ty nároky by měly být oprávněné a že by měly být vyváženy taky vysokou mírou respektu, podpory, oceňování. Jo, jako nejsou naším cílem, nejsou nevychované děti. Ani dospělí. No a že to vlastně, ta myšlenka už nějakou dobu žije, to jsme tam nedávno narazili na tento výrok rabího Leva, který měl i zajímavé myšlenky ohledně školství. Já jsem se z nich úplně povála, já jsem znovu ten projekt měl demonstrovat, že to existuje, že to my můžeme udělat. No před 20 lety, když jsme s tím začínali, nebo ještě více lety teda, tak 22 let vlastně děláme ty kurzy, ale začínali jsme s tím ještě něco dřív, tak se nám zdálo důležité po té revoluci, která byla, řekněme, společenská, ekonomická, po té naší sametové revoluci, taky pomáhat měnit myšlení, které jaksi za tím vším zaostávalo. A zdálo se nám právě vhodným a taky jsme byli podníceni tím, že jsme vychovávali těch našich pět dětí a doprovázeli školní docházku, tak jsme, taky, protože bylo možné a bylo organizované už to vzdělávání učitelů, tak jsme se zaměřili na ně, aby se změnily vztahy ve škole. A taky, když jsme viděli, jak se tam pracuje s motivací, tak nám přišlo líto, že to vnější se nahrazuje vnitřní motivace, která je tak důležitou devizou do celého života. Tak o tom je taky hodně z toho, co děláme na kurze. Tak, my bychom chtěli, aby to bylo trošku praktické, tak k tomu teďka, o čem budeme mluvit, k tomu respektujícímu a mocenskému modelu, máme takovou situaci. Teda k té části komunikační. Taková situace, která se v době těžké covidové i klidně mimo ní. Dejme tomu, že cestujeme, vracíme se už domů s malým dítětem, s velkým kufrem, spěcháme na vlak, kde máme zarezervovaná místa.
A přes všechnu snahu a rezervní čas se třeba zabloudíme v novém prostředí, nebo je tam objížďka, zkrátka nestíháme, vlaka ujedena. A teď to voláme partnerce nebo partnerovi, tak co bychom chtěli v té situaci od něho slyšet? Můžete si zkusit představit. Můžete si zkusit, dáme teďka... A napsat do četu třeba. Jo, dáme teďka tak 10 vteřin, abyste si zkusili uvědomit, co byste, kdybyste vy byli v této situaci, co byste rádi slyšeli. Můžete to napsat, my půjdeme dál. Nebo to můžete říct nahlas, my se teď nemůžeme do toho chatu mrknout. No, tak to jsou právě, to jsou ty limity online komunikace, že my jsme zvyklí tak na tu interakci. Tak tady jsme napsali pár reakcí, které... Ne, že? Slyšíme se? Ano. Které by byly v duchu respektující komunikace. Třeba to byl stres, nebo to ti udělalo čáru přes rozpočet. No, vždycky to kurzivou je přímá řeč, kterou nám ten partner říká, a zelenou jsou názvy těch dovedností, které by použil. Tak takže... asi většina z nás bych si přála to pochopení slyšet, že? No, takže vidíte, že je tam empatie, je tam podpora, důležitá je ta nabídka spolurozhodování, neřešit to za druhého, ale ptát se ho, jaký má návrh, nebo jestli chce, abychom mi nějak pomohli. No tam dál jsou i nějaké informace, že třeba ten druhý s tím taky má nějaký problém. No. A mohli bychom ale slyšeli něco takového? Úplně jiného. To jsou příklady mocenské nebo nadřazené komunikace. Jsou to opravdu jenom ukázky, těch způsobů je hodně, ale tohle jsou asi takové ty nejčastější. Vidíte tam výhrušky, výčitky, zhazování a tak dále. Asi je vám to povědomé. To bych se vsadila. Asi to všichni známe. A možná někdo by mohl slyšet i horší věci. A mohla by být hádka, nebo dokonce eskalují emoce. A že to ale nepomůže řešit tu situaci, to je asi zřejmé. Co z toho je asi nejhorší, no tak jak pro koho možná, ale určitě to obviňování, jak jsme neschopní a tak dále. A můžeme si teďka domyslet, jakou máme teďka sílu a chuť řešit problém, když slyšíme tohle. A co se s námi děje, když slyšíme tohle. Jo, co to dělá z naší nejen schopnosti řešit problém, ale taky se vztahem k tomu partnerovi. A se vztahem k sobě. A se vztahem k sobě. Mm-hmm. No a tady to červené, to jsou příklady mocenského nebo nerovného vztahu. Tady jsme napsali takové naše krédo, že chceme druhým lidem, zejména při výchově dětí, chceme předat své zkušenosti a hodnoty. Ale často přitom podceňujeme ty způsoby, kterými to děláme. Ty způsoby, to je tady to červené. A ještě další. A vlastně výsledkem je, že si pak děti a druzí lidé osvojují spíš ty nepříjemné způsoby a to, co jim chceme předat, své hodnoty nebo nějaká životní kréda, tak jim můžeme pěkně zprotivit. Tak a to je to, jak se to vypolovalo, řekněme. Lidi postupně nahlížejí, že už nechtějí vychovávat autoritativně. Opustili jsme autoritářský režim a nechceme autoritativní vztahy, že jo. Ale ono to začíná samovolně bez nějakých dalších korekcí ujíždět k takové volné výchově nebo až třeba k anarchii ve společnosti. Tak tohle taky nechceme. Tak hledáme, jak vlastně by to mělo v té demokratické společnosti vypadat. No, my tady máme sice 30 let svobodné volby, teda jak moc jsou svobodné, to je právě ta otázka, vzhledem k tomu, že jsou limitované tím, jak moc jsme my všichni ovlivnitelní a manipulovatelní, a o tom taky dost mluvíme. Takže tady hledáme někdy teda s těmi našimi účastníky na tom jednoduchém schématu, kam by teda dali tu demokratickou výchovu. Aby tady konečně jsme ty demokraty vychovali, jak říkal už Masaryk, že demokracii máme, ale ještě ne ty demokraty. No. Jo, takže zase dá na pár vteřin úkol pro vás, kam byste tady do toho prostoru, do toho schématu umístili ten třetí typ vztahů a výchovy a společnosti,
a to je demokracie. Asi už to tušíte. Tak, no, tak, klikneme na další obrázek. Někdy jenom otázka, jestli vidíte teďka, kde se pohybuje ta šipka naše. Vidíte? Ano. Tak, že když se takhle ptáme, tak lidé umisťují demokratickou výchovu někam doprostřed. Někam doprostřed. Jo, nebo někdy víc k té volné výchově. Ale myslíme si, že to je prostě jiná kvalita. Že to je třetí cesta. Docela dobře se to dá vydefinovat podle toho, kdo vytváří pravidla, v kterém tom typu a pro koho platí. Jo, že v autoritativním prostředí pravidla vytvářejí ti mocní a platí spíš pro ty, kdo moc nemají, a ti mocní ta pravidla sami nedodržují. Ve volné výchově moc pravidla nejsou, každý si dělá, co chce. No. A pak se může ale někdy stát, že, nebo když je v té společnosti ta anarchie, že začnou lidi volat po té pevné ruce, a to jsou přesně ty nebezpečné situace, kdy se to radikalizuje. No. A ono to potom jde vlastně zase po té zpátky. Autoritativní výchově k tomu rozvolnění, a když už toho je moc, toho té volnosti, tak se to vrátí zpátky. A často se slovy, že jsme to s demokracií zkoušeli, ale že to nefungovalo. Ale to nebyla demokracie, to bylo jenom odtud, jenom po té fialové čáře a zase zpátky. A v demokratické společnosti nebo výchově tam vlastně pravidla jsou taková, že se na nich podílejí všichni a měla by platit pro všechny. A je to, jak můžete vidět na tom obrázku, někdy řádná fuška. No ano, a nás napadlo k tomu namalovat tady ten kopeček a chceme tím říct, že je demokratická výchova, demokratická komunikace a vedení demokratické společnosti opravdu náročné na čas, na dovednosti. Tak to, tady by nám pan doktor Šlachta mohl změřit ty tepa další. No ale přesto doufáme, že se to bude časem dařit, že opravdu vidíme, už vlastně máme řadu přátel, kteří v tomto duchu vychovávají své děti a ty děti už jsou dospívající a vidíme, že fakt už myslí jinak a jednají jinak a že můžou potom tu společnost jiným způsobem ovlivňovat. Tak jenom doufám, že si ty mladé lidi tady udržíme, aby nám neodcházeli jinam, kde už budou mít třeba připravený terén, protože jinak bychom tady k tomu respektu šli ještě hodně dlouho. No. Tak tady je pár bodů, jak se projevuje respektující přístup, to, co se učíme na našich kurzech. No, asi to nemusíme číst, protože si to přečíst sami. Tohle ale je veliká práce, dostat to do toho praktického života. Ono mluvit o tom, napsat to, sice byla taky práce, ale žít to, to je, přátelé, opravdu výzva každého dne. To vám můžeme říct to úplně upřímně. No, tak my teďka tu prezentaci stopneme. No. Druhý bod byl, nám pan Michálek navrhl naše zkušenosti při výchově dětí. Tak aspoň něco z těch zkušeností, těch je samozřejmě hodně. A netýká se to jenom našich dětí, ale také dětí našich účastníků, které jsme pozbírali. A těch našich přátel, a teďka už máme vnoučata a tak dále. První, na co jsme naráželi, byl vzdor. A my jsme viděli, že bojovat s těma dětma, že vede jako k velké frustraci, že čím víc jsme tlačili, tím víc oni se bránili. Kazilo to sebeúctu, kazilo to vztahy. Ale jako nejsou všechny děti takové. No, ale tady myslím, že rodiče takových dětí právě teda na ty kurzy chodí. Ale oni jsou i jiné děti a lidi, kteří jsou třeba takový podajní, jako někdo řekne, radost s nima spolupracovat, protože oni udělají to, co chceme. Ale tam asi můžete tušit, že jsou taky nějaký rizika. To nám teda taky nějakou dobu trvalo, než jsme je postupně odhalili, ale začali jsme potom vidět, že takový lidi začnou mít problém rozhodovat se samostatně.
převzít odpovědnost za důsledky těch svých rozhodnutí. Můžou být ovlivnitelný, manipulovatelný. Jo? A teďka si představujeme, kým vším, počínaje reklamou, konče volbama, zkrátím. Pochopitelně spousty emocí člověk zažívá během výchovy a tam jsme se učili vlastně nejdřív my, abychom uměli mluvit o svých emocích, o svých potřebách, když jsme si uvědomili, že ty potřeby se projevují právě těma emocema, jo? Ty neuspokojené potřeby se projevují těma nepříjemnýma emocema. A když jsme my dokázali mluvit, co prožíváme, tak ty děti se to učí. A pak jsme se i snažili jim dát to porozumění, tu empatii, mluvit o tom, co zažívají a oni se i tohle učí a dávají si ji navzájem nebo ji dávají i nám, což každý ocení. A taky jsme si uvědomili, co jsme dřív neuměli v našich rodinách a ještě asi ve škole, ale ještě myslím, že v době, kdy jsme začínali, tak se to ve škole taky neumělo. Opravdu otevřít prostor pro diskuzi. Proto, aby i ty děti mohly spolu rozhodovat. Nebo aby ti kolegové mohli spolu rozhodovat. Jo, co se bude, kdo bude, co a tak dále. A taky teda za to přebírat tu odpovědnost. Tak toto byl pro nás velký objev, že jsme to začali praktikovat. Já bych to rád doplnil. Jsme se učili neřešit problémy za druhé. Hlavně u takových těch podajných a poslušných dětí se to přímo nabízí. A my tomu říkáme kouzelné otázky v rámci toho přibírání ke spolurozhodování. Prostě je nějaký problém, třeba mám v hlavě jeho řešení, ale neřeknu ho, ale ptám se toho druhého, tak co by ti pomohlo, co navrhuješ? Máš nějaký nápad, jak to budeme řešit? A v tomhle vidíme jeden z pilířů demokratické výchovy a taky cestu k tomu, jak vést ke zodpovědnosti. Tak i to, abychom byli přibíráni do té občanské diskuze o mnohých věcech, které se dějí. Například dneska parlament rozhodoval o docela důležitém zákoně, který ovlivní zacházení s přírodou a ochranu vzácných živočichů na desetiletí, jo? Což většina z nás třeba vůbec neví. Tak můžeme se víc zajímat. No a pak jsme procházeli s dětmi tou školní docházkou a tam teda jsme viděli, jak se zachází s motivací. Tak to je potom další obrovská kapitola a ono to prolíná i tou komunikací. Vlastně z toho, jak škola... Trest, známky, odměny, soutěže a tak. Tak no. Z toho arzenálu té vnější motivace, který používala škola, jsme byli někdy docela zoufalí. A tak jsme si uvědomili, že třeba problémy, které vznikly v rodině, jsme většinou byli schopni řešit s pomocí respektující komunikace, ale to, co přicházelo odinut, jo, to byl ten školský systém, tak tam jsme se někdy cítili dost bezmocní. A proto taky, když jsme v 90. letech, Táňa byla dlouho na mateřské dovolené, nebo v 80. a 90. letech a já jsem začal spolupracovat na programu Zdravá škola, Zdravá mateřská škola. Prostě cítili jsme potřebu dělat semináře a kurzy pro učitele o tom, v čem by škola mohla být jiná, protože já jsem tehdy pracoval jako ředitel pedagogicko-psychologické poradny a po nějaké době mi došlo, že kdyby škola byla jiná, tak by prostě neprodukovala tolik těch porouchaných dětí. Takže už jsem nemohl vyšetřovat děti, ale chtěl jsem měnit ten systém. Když se ta naše kniha rozšířila, tak vlastně začali masově přicházet do rodiče a ti mají obrovskou motivaci měnit kvůli dětem, měnit svoji komunikaci, svoje postoje a takhle, my jsme ale zaznamenali za ty roky, že došlo až k takovému přestřelení na tu druhou stranu, právě k té volné výchově. Tak tady fakt chceme udělat tři vykřičníky, že tam ta cesta nevede, že my jsme proto, aby se společně domlouvali ty hranice. A ty hranice můžou být jenom tak široké, jak zvládneme tu svobodu v rámci těch hranic, čili natolik, jak je to dítě nebo ten spolupracovník jako kompetentní, tak tolik může dostat prostoru pro rozhodování. Asi takhle se to dá říct. Ve školách se toho těch 80. a 90. let hodně změnilo, tak jsme v kontaktu s progresivními školami, kam bychom rádi dali své děti, kdybychom teďka měli školáky,
ale taky jsme viděli v některých školách, že vlastně bylo bezpečné prostředí, byla respektující komunikace, ale málo se pracovalo se vztahy. Málo se pracovalo na tom, aby se vytvořily hranice chování, aby se deklarovaly takové ty základní morální hodnoty, podle kterých se lidé řídí. A tak vnímáme teď to riziko, že vlastně špatně uchopená respektující výchova může vést k tomu, že z části generace můžou vyrůst takový jako sebevědomí individualisté. Jenom si dovolím upozornit, že už se blížíme k časovému limitu. Ano, tak my bychom jenom tak, takovou maličkost, abychom pořád neseděli, tak uděláme něco malinkého, co si může každý z nás zkusit. Já si udělám maličký prostor. Kdo chce, může to zkusit hned. Třeba už dlouho sedíte, tak můžete udělat malou pohybovou aktivitu. Ta bude velice malá, ale tady jde spíš o uvědomění. Jo, a celá ta naše práce směřuje k tomu, abychom byli víc vědomi toho, co děláme, jaké ty naše rozhodnutí mají důsledky a takhle. A vlastně příroda nám dala dvě nohy, tak si můžeme představit, že ta jedna noha to jsou ty moje potřeby, druhá noha jsou potřeby toho druhého. A my máme držet balanc, rovnováhu, jo? To je další druh rovnováhy, tak to propojíme pěkně. Takže už jenom když jdu, tak si můžu, když máte chvilku a nespěcháte, zkusit uvědomit, že v každém tom kroku je ta rovnováha. Že bychom měli i myslet na to, jak respektovat druhého, ale i sebe, jo, včetně těch, který učí třeba v alternativní škole. No a mimo jiné, my stojíme na té zemi, která nás podepírá, a to zcela bez podmínek. Tak myslíme si, že už je teda nejvyšší čas, abychom ji začali i něco vracet. Takže to jsou ty 3R, když to tak řeknu, tak třeba i tohle, když si pro začátek uvědomíme a začneme přemýšlet, kde můžeme třeba ve svém životě ještě něco změnit, vylepšit. Výborně, takže děkujeme moc za vaše sdílení, za ochotu tady být a trošku vysvětlit, jak funguje vaše respektovat a být respektován a jak to můžeme přenášet do svých životů a taky kolem sebe. Jenom dodáváme, v letě budeme mít kurz v Trojanovicích, tak ten se snad už konečně podaří. To je tam kousek od vás, hezky. Ano, těšíme se a máme jsou tam místa. Určitě tu informaci i na náš web, aby lidé, když by chtěli, aby se mohli přihlásit, jo? Jenom ještě děkujeme za příspěvky a poznámky na chatu. Pokud by byly nějaké otázky, tak taky nabízíme, že můžeme po skončení ještě chvilku zůstat a pokud budete mít čas a chuť, tak můžeme ještě pokračovat. Máme tam dvě otázky zatím na chatu k vašemu tématu, takže určitě to bude fajn.